Na chytrý hodinky Fitbit Sense jsem se hodně těšil, protože spousta lidí se chválí, oni umějí třeba bezkontaktní placení, což je na Androidu docela rarita, ale zároveň si lidi chválí ten software, chválí si ty funkce, zdravotní funkce, ale já teďkom po týdenním testování, tak z nich mám takový trošku smíšený pocity, ale ke všemu se v průběhu téhle recenze dostaneme. My už když jsme si tyhle chytrý hodinky na streamu rozbalovali, tak mi na nich přišlo něco trošku zvláštního, protože ona jim chybí nějaká korunka, nějaký tlačítko, jako jsme zvyklí u Apple nebo dalších značek. A to tlačítko je vždycky příjemný, protože vy se takhle vracíte na domovskou stránku nebo se třeba vracíte naspět v menu a nemusíte se na ty hodinky ani vždycky koukat, pomocí toho tlačítka to jednoduše ovládáte. No a tohle právě u Fitbit Sense chybí, respektive máme tady na straně takovou citlivou plochu, ale za mě to nedokáže 100% nahradit to samotný mechanický tlačítko, který třeba vystoupá z hodinek. Ono to funguje dobře, když si časem na to zvyknete, nahmatáte si ten grip, ale z začátku tak jsem s tím hodně bojoval. A ono častokrát, i když si jenom třeba protáhnete ruku, tak najednou se vám spustí třeba Amazon Alexa, protože to je hodně citlivý, takže častokrát se mi to spouštilo naprosto omylem. Ale máte tam spoustu pěkných funkcí, které si na to můžete nastavit, třeba dvojitý poklepání, tak mi dá takový rychlý menu pro ovládání například hlasitosti, a nebo při dlouhém podržení, tak tam mám spuštění kreditních karet pro bezkontaktní placení. Hodinky jsou hezky zaoblený, takže se příjemně nosily, je to zase něco trochu jiného, než jsou Apple Watch, který jsou takový hodně hranatý, ale tenhle zaoblenější design tak může pro někoho působit už trošku dámsky. Na spodní straně najdeme uzamykací mechanismus pro vyměnitelný řemínek a taky tam najdeme několik senzorů, včetně měření teploty, měření okysličení krve a spoustu dalšího, ale k tomu se ještě v průběhu téhle recenze dostaneme. Hodinky Fitbit Sense mají vodotěsnost do 50 metrů, takže si s nima můžete nejenom zaplavat, můžete se s nima potápět, ale případně se s nima i vysprchovat. Displej tady máme o velikosti 1,6 palců, je to AMOLED display, který má hezkou viditelnost na příjemném sluníčku, zároveň i hezký barvy, ale prostředí se mi občas sekalo, zvláště když jsem třeba byl na hodinky trošku více náročnější, spouštěl jsem rychle chytrýho asistenta, tak se lehce zasekávaly. Okolo displeje navíc najdeme kovový rámeček, který tady je kvůli EKG, protože až si budete měřit EKG, tak potřebujete jednu styčnou plochu s vaším zápěstí nebo s vaší rukou, kde hodinky máte, a druhou styčnou plochu uděláte pomocí ukazováčku a pomocí palce, tím, že přiložíte právě na tenhle kovový rámeček. Co se týče aplikace Fitbit v telefonu, kterou používáte k napárování hodinek, zobrazování dat a nastavování hodinek, tak tam mi přijde docela nepřehledná, protože je taková hodně komplexní, tam máte i sekci komunita, což je taková sociální síť, máte tam skupiny jako je yoga, fitness recepty, není to věc, kterou bych já nějak osobně využil, takže akorát to přidává na té komplexnosti. Máte tam třeba i různý kurzy, spousta věcí je dokonce schovaných za předplatným, musíte si koupit předplatný, abyste si třeba i zobrazili nějaký pokročilejší data o spánku, a tohle se mi upřímně nelíbí. Osobně mám rád, když jsou aplikace jednoduchý, přehledný, dávají prioritu na to, co je u hodinek důležitý, a tady mi to tak nějak schází. Tady spousta nastavení, spousta statistik, tak jsou schovaný až v nějakým třeba podmenu, musíte se k tomu hodně proklikávat. A taková aplikace ZEP od značky Amazfit, třeba hodinky Xiaomi Amazfit GTS2, tak tam ta aplikace je výrazně přívětivější. Čem ale tyhle chytrý hodinky naprosto vyčnívají, tak jsou zdravotní benefity a funkce, protože máme tady několik senzorů, máme tady měřič okysličení krve, máme tady měřič srdečního tepu, takovou tu klasiku, máme tady ale měřič teploty, což je velmi zajímavý, a máme tady i měřič EKG, nebo možnost měřit EKG. A když se tohle zkombinuje, tak v aplikaci potom máte pěkný grafy. Samozřejmě, jak jsem říkal, musíte se k tomu trošku prošťourat, ale jakmile to nastavení najdete, tak vám aplikace dává velmi pěkný a detailní statistiky. Například každý den se můžete podívat, jestli se vám vychýlila vaše teplota oproti normálu. To vám třeba pomůže s tím, abyste zjistili, jestli na vás leze nějaká chřipka, nějaký virus nebo nějaká nemoc, protože když se vám vychýlí teplota, jde třeba razantně nahoru, tak hnedka víte, že na vás něco leze. Aplikace vám dává i jednoduchý skóre vašeho stresu od 0 do 100. Upřímně tyhle skóre nemám moc rád, protože člověk se k tomu začíná potom hodně upínat, takže nerad na to koukám, ale je pravda, že u Fitbitu tak ten bere více dat, respektive používá více senzorů k vyhodnocování tohle skóre, takže tohle bude více přesnější než u jiných značek. U spánku potom vidíte velmi přehledně všechny fáze spánku, které jste počas noci měli, máte to i hezky s vysvětlivkama, máte tam třeba i kolísání kyslíku, ale pozor na to, že některé funkce už jsou potom za bránou, za předplatným, takže třeba když se chcete podívat na srdeční tep v klidu, tak tohle už je za poplatek a tohle mě teda hodně mrzí. Co mě osobně se ale zalíbilo nejvíc, tak je funkce chytrýho buzení. Vy si nastavíte v hodinkách, kdy nejdéle se chcete probudit, nastavíte si budíka a zaškrtnete si tam chytrý buzení.
No a potom, jak hodinky zvládají si monitorovat ty fáze spánku, tak oni se budou snažit vás probudit v té nejlehčí fázi spánku, protože v té fáze, kdy, když se probudíte, tak se cítíte nejvíce odpočatý, takže oni třeba vás probudí o nějakých 20 minut dřív, než máte budíka, jenom kvůli tomu, aby se potom cítil líp. Občas to nefunguje, občas vás to zbudí až ke konci, protože třeba zrovna nejste právě v té lehké fázi spánku, ale pozoroval jsem, že to funguje velmi dobře, o nějakou třeba 4 hodinku, tak vás to probudí dříve. Hodinky mají samozřejmě i GPSku, takže až si s nima půjdete zabíjat a aktivitu ukončíte, tak si potom v aplikaci zobrazíte i hezky trasu. Za mě GPSka je rychlá, načítá se během přibližně 10 sekund, ale není zas tak přesná. Častokrát jsem narazil na docela velký výchylky, takže možná to bude i díky tomu, že tady chybí evropský lokalizační systém Galileo, máme tady pouze GPSku a GLONASS. Jak jsem jinak říkal, měření EKG už tady funguje naprosto běžně, tohle je od úřadu schválený, ale pozor na senzor okysličení krve a pozor na senzor teploty. Tyhle dva senzory tak si aktivují pouze v noci, nemůžete si je zmáčknout nebo aktivovat manuálně přes den, jako třeba umějí hodinky Samsung. Navíc jsou teploty, tam máte zase, jak jsem říkal, pouze to vychýlení, kdybyste se chtěli podívat na aktuální teplotu, minutu po minutě, tak tohle je zase za předplatný premium, což mě hrozně mrzí. Co se týče podpory externích aplikací, tak tady je na tom značka Fitbit určitě o něco líp než značka Xiaomi nebo značka Huawei, protože takový menší obchod tady máme, stáhnout sem si třeba hodně jednoduchý mapy, máte tam třeba i Spotify, máte tam třeba takový Deezer, ale škoda je, že právě Spotify nepodporuje vůbec offline stahování, což právě zase Samsung nebo třeba Garmin umí. Je to docela užitečná věc, protože když sportujete, častokrát chcete u toho poslouchat písničky, více se nabudíte, no a právě takovouhle základní věc, tak bohužel Fitbit neumí. Zároveň je pro mě velký zklamání, jak těžký a složitý je do těle chytrých hodinek dostat nějakého chytrýho asistenta. Hodinky se chlubí podporou Google asistenta i Amazon Alexy, ale když budete mít telefon v češtině, nepůjde vám přidat ani jeden. Když si dáte telefon do angličtiny, tak vám půjde přidat alespoň Amazon Alexa, ale za mě Alexa není to nejšťastnější řešení. Já ji využívám třeba tady na pár softboxů nebo nějaký žárovky za mnou, ale potom ji vůbec nevyužívám na nějaký vyhledávání nebo přidávání věcí do kalendáře. Takže kdyby tady byla podpora Google asistenta, což možná časem přijde, protože Google už Fitbit koupil, už to schválili monopolní úřady, takže brzy se možná dočkáme nějaký lepší optimalizace a celkově lepšího propojení s Google asistentem, ale v aktuální době tohle vůbec nefunguje. Čím se ale značka Fitbit může pochlubit, tak je bezkontaktní placení. Já jsem si během chvilky přidal kreditní kartu, pouze jsem ji potom schválil u banky. Pozor na to, jestli vaše banka Fitbit Pay podporuje, to si zkontrolujte. No a potom si ji zvesela platíte. Stačí jenom ještě přidat kód, podobně jako to máte u Apple Watch, aby se ty hodinky měly alespoň nějak chráněný. A vždycky stačí pouze přiložit a tohle funguje naprosto super. Ačkoliv chytrý hodinky Fitbit Sense disponují vnitřním úložištěm, tak vám ale neumožní přetáhnout písničky z telefonu do chytrých hodinek. Je to trochu zvláštní, protože předchozí modely tohle naprosto normálně uměly a je zvláštní, že Fitbit Sense a Fitbit Versa 3 tak tohle nově neumějí. Spousta lidí se na to tolik stěžuje a píšou, že třeba i downgradeli zpátky na Fitbit Versa 2 jenom kvůli téhle funkci, protože právě, jak jsem říkal, Spotify tady taky offline přehrávání nepodporuje, tak to řeší alespoň takhle, proto vás upozorňuji, abyste si když tak nekupovali, pokud očekáváte, že si budete přehrávat písničky v offline podobě. Dobře tady ale funguje telefonování, protože máme tady mikrofon, máme tady reproduktory, takže až vám někdo zavolá, tak telefona přijmete a můžete ho vyřídit přímo skrze chytrý hodinky. To funguje skvěle, ale pozor na SMSky, kdybyste chtěli odpovídat na ně nějakou, ne přímo hlasovkou, ale nějakým diktováním, tak tohle vám hodinky zase bohužel neumožní. Chytrý hodinky s Wear OS, který pod Google spadají, tak ty tohle umějí, takže je možný, že se toho časem třeba taky tady dočkáme, protože bude třeba ta lepší podpora Google asistenta, ale zase v aktuální době, v téhle situaci, tak tohle bohužel nefunguje. Pokud se ptáte na baterku, tak výdrž mě celkem překvapila, dostával jsem se na přibližně 5 dní a to na to, že tyhle chytrý hodinky mají spoustu senzorů, neustále měřejí váš tep a měřejí to okysličení krve v noci a spoustu další věcí, tak mě ta výdrž na baterku docela překvapila. Nevyužíval jsem přímo Always On Display, který tady mimochodem máte, můžete ho využívat. Já jsem používal pouze rychlý gesto, když se mi vždycky hodinky rozsvítily, to fungovalo dobře, takže to mi stačilo a tam jsem se potom dostával přibližně na 5 dní výdrže.
Kdybych měl teda chytrý hodinky Fitbit Sense zhodnotit, tak oni vyjdou na 8000 korun, tedy 300 euro. A jak jsem říkal v úvodu, mám z nich takový trochu smíšený pocity, protože po zdravotní stránce nebo po stránce těch zdravotních funkcí, tak to v sobě mají hodně těch senzorů, mají tam i pěkný statistiky, ať už ve spánku, ať už právě třeba ta teplota počas spánku. To mi přišlo velmi užitečný a naprosto unikátní, ne každý chytrý hodinky tohle mají, respektive Fitbit je v tomhle tak trošku unikátní, protože teplotu třeba umí Oura Ring, ale když si nechcete kupovat Oura Ring a ještě k tomu chytrý hodinky, tak by Fitbit Sense mohly být takový hezký univerzální. Ale mrzí mě třeba to předplatný, který stojí 300 měsíčně a když se chcete podívat na nějaký detailnější statistiky o spánku, tak je velká škoda, že tohle předplatný vždycky musíte využívat. Mrzí mě třeba i ta softwarová stránka, že tam nefunguje Google Assistant, že nejde stahovat offline písničky. To jsou takový základy, které ostatní chytrý hodinky umějí a tady zase bohužel nemáme. Za mě osobně tady vidím třeba i unikátní funkci toho bezkontaktního placení, protože jediná značka ještě Garmin u Androidu, tak vám tohle taky dovolí, ale značky jako je Samsung nebo od Google, Sphere OS chytrý hodinky, tak ty bezkontaktní placení zatím neumějí. Takže Fitbit by v tomhle mohly být docela unikát, ale zvažte, jestli tohle je taková ta důležitá funkce, kterou u chytrých hodinkách potřebujete. Mě u těch chytrých hodinek zároveň trošku mrzí i to ovládání, protože kdybych tam měl tlačítko, je to výrazně jednodušší a příjemnější na ovládání, takhle je to docela krkolomný. A kdybych teda zvažoval nějaký chytrý hodinky od Fitbitu, možná bych se díval po Fitbit Versa 3. Těm akorát chybí senzor EKG, možnost měřit EKG, a chybí jim senzor EDA. Tenhle senzor tak se využívá pro přesnější měření toho stresu, jak jsem vám říkal, takže jestli tohle úplně nepotřebujete, Fitbit Versa 3 budou úplně skoro jinak totožní a nabídnou vám taky hezký měření spánku a další tyhle věci. Osobně bych teda do Fitbit Sense za tuhle cenu asi úplně nešel, ale hodně se těším na to, co Google do značky Fitbit přinese. Jestli třeba časem se tady objeví taky operační systém Wear OS, jestli tady uvidíme Google asistenta a jestli tady uvidíme třeba větší podporu různých aplikací. Těším se na to, ale to se ukáže časem. Tak jo, tohle byla recenze na Fitbit Sense. Děkuju moc Alze za zapůjčení těle hodinek do recenze a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čau čau.